Pole je ekosystém uměle vytvořen člověkem. Na polích pěstujeme především obilniny, okopaniny, luskoviny, ale i olejniny, pícniny, textilní plodiny a různé druhy zeleniny. Rostliny pěstované na poli nazýváme polní plodiny. Z pícnin vám nyní představíme jetel inkarnát. Jetel inkarnát původně rostl na území jižní a západní Evropy, odkud byl rozšířen téměř do celé Evropy, do Severní Ameriky, Jižní Afriky a Austrálie. V České republice se pěstuje od první poloviny 19. století. Jetel inkarnát se pěstuje jako čistá kultura nebo ve směskách. Lze ho využít jako předplodinu, meziplodinu, jarní pícninu nebo i zelené krmení. Vyskytuje se také v osivech, směs pro květnatou louku. Trifolium incarnatum. To je jetel nachový neboli inkarnát. Poskytuje včelám nektar i pyl. Používá se jako zelené hnojivo. Je medonosný. Včely ho opylují a berou z něj nektar. Dorůstá délky až 50 cm. Jejda! Tyhle dva zapomněli natřít na červeno. A toto je anarchie. Květenství je růžovo-červené. Odpuzuje běláska zeleného, který snívá škedlupen. Používá se jako zelené hnojení. Ale hlavně je mega fotogenický. Tancovala ryba s rákem a petruška s pastyňákem. A i ta ryba s rákem a petruška s pastyňákem. Cibula se posmívala, když petruška tancovala. Cibula se smála, když petruška tancovala. Víte, že je to vynikající medonosná plodina? Líbí se vám jetel nachový tak jako nám? Že prý není léčivý. Uvidíme věneček ze všech našich kytiček. Zaplétáme do věnečku lístek, kvítek i větvičku. Jaké jméno máš? Jetel nachový, tak pojď mezi nás. Jsou to kačeny v panáčkovém jačmeni pána Polesného. Jezu, dcerka jeho, pána Polesného. Jezu, dcerka jeho, hned přes ploty skáče.